Hry na babu, no. Gibraltar z vrchu. Petr jde na Skywalk. Tak, teďka vstup do je prázdná. Čas je zavřená, protože je prasklá deska. Ale Petr to zkusí otestovat. No, už ani to sklo není, co bývalo. Kuk. No je tu nádherně. Co ty tu? Pustíš nás? Co myslíš? A nebo se tváříš, že nás sežereš? Nebo budeš hajzl a budeš dělat nevinátko a pak nás... Jak se ještě? Oj! Židovský hřbitov v Gibraltaru. Ty národní kameny všechny leží na prudkém svahu. Kolem jsou udělané pěšinky nadzemních chodníčků. Všude. Ježdíme z Gibraltaru. Tak jenom pro nasátí atmosféry. Pár záběrů na uličky. Tuberácký kašel. Tuberácký kašel Petra. Ještě jednou. Tady jsme dneska v noci přenocovali u téhle vily. S krásným výhledem na dálnici. S krásným výhledem na dálnici. S několikanásobným obtěžováním. Vožralých a... sexy chtivých párů španělských. Bývalá arabská banka, že tady bylo 800 let, tady vládl islám. Přes 800 let. Tady poštolky chrání mladé a krmí. Thank you.
nějakých 50 až 40 metrů. A asi jdeme rychle pryč.